Že velké finále bude vrcholit za několik desítek vteřin, protože další závodnicí a už poslední ženou kategorie C1 ženy, která je v tuto chvíli připravená ve speciální startovní bráně. Při okamžiku, kdy se podíváme také do tváře skvělých fanoušků, je česká reprezentantka Tereza Fischerová! Číslo 2 bude třeba z velké trojice, takže to dobře nejela. Už je zpátky v rytmu, tak jak jsme u Terky zvyklí, jede tam na těsto na pravou tyč, dobře se to pohlídala. Teď špičku směrem dolů pod bránu číslo 6 a hodiny se to dobře se pohlídala. Číčová kombinace 7-8-9, jdeme na to s Terkou Fischerovou, která bude točit Erku a potom ji výborně odražená. Tereza Fischerová is the winner of 2022 ICF Canada World Cup in Prague. Second place goes.